Hop. Já. Je. Tak, a close. Teda. Ty jsi to zabrzdil teda, ale. A teďkon tady, jo? Horolezecká stěna. Tady. Tak se chytni. Hop. Ručička. Další ručička. Počkej. Musíš se držet. Chytni se, Ramíku. Počkej. Tak a nožička. Hop. Tady další nožička. Tam se chytni. Tady nožičku ještě. Tak. Ale tam ten dáda. Jeda. Papa!